Čaute, já vás vítám u dalšího videa, konečně tady máme páteční video. Neříkám, že ty pátky budou pravidelný, budu se teda snažit a čem jiným to odstartovat než tým, o co si nejvíce píšete, a to jsou reakce na vaše komentáře. Začneme klasicky tak, jak jste zvyklí, a to je předchozíma reakcema, a to už byly třetí, takže tohle už je čtyřka. Wow, to letí. A mám takový dojem, že mi něco chybí. Je mnohem lepší. Takže první koment od Dáši. Ta Míša by zasloužila zleva zpravá drzost neuvěřitelná. No, u mě to vyřešila blokace. Další koment od Libuše Růžičkové. Milá paní, já jsem to myslela s tím společným ohřívaním parku a vejcím. A vejcí asi tam mělo být. Myslela dobře. Jenom když si pomyslím, kudy ty vejce jdou, i když je pořádně umijete, tak to moc hygienické není, ale když vám to nevadí, nic proti tomu, je to vaše volba. Když obojí projde varem, tak se všechny bakterie zničí. To je moje odpověď. Já jsem neříkala, že je to mířeno špatně, všechno je moje volba, vy si to dělejte, jak chcete vy, a já si to budu dělat tak, jak budu chtít já. Já to mi tady odpověděla, já jsem to taky nemyslela, že to máte dělat podle mě, ale vím, že si to myslí více lidí. Více lidí. 100 lidí, 100 chutí. Jdeme na další videjko, co jsou nákupy za kivy. Ten první koment od Dominiky Lada. No, já bych nerada zkomolila nikomu příjmení, takže to nebudu číst. Hudba na konci. Super, a chybají ty denní vlogy. Doufám, že už jste si jich nebažili. Takže koment od Barbory Kučerové. Oblečení je super, taky se tam podívám a nakoupím, a děkujeme za try-on a záběry. Na člověku to vždy vypadá jinak, u vás rozhodně super. Díky, když jako... Nevím, jestli zrovna moje postava je super, ale díky za kompliment. Další koment od Jajnečka. Vožný Jakova. Já fakt nevím, jak to mám číst. Velice krásné video, díky. A další koment od Adrianka Madarová. Děkuji za video. Není zač. Tak, jdeme dál. A to je týdenní vlog číslo 19. Já zapomínám, že u tohohle fotíku musím počkat 2 sekundy, než začne nahrávat. Každopádně další videjko, týdenní vlog číslo 19, to když vidět, tak dlouho jsem to nenatáčela. Monika Juríková. Marci, vlastně máš super, moc mi líbí ten bazének s kuličkama pro kluky, můžu hezky řádit. Hláška každý na jednu nohu mě pobavila. Instagram nemám, a ať už řešíš cokoliv, držím pěstí, ať to dobře dopadne, ať brzy se ti uleví. Už se ulevilo. A děkuju. Další koment od Vejka. Ne. To jsou zajímavé přestívky některý. Teda ten účes je fakt pecká. Já bych na tohle neměla koule. Ale to je tím, že jsme po dvou porodech a nekonečným kojení skoro... Mám brýle, stejně na to nevidím. Že jsem po dvou porodech a nekonečným kojením skoro plešatá s tím břichem. Mě to mrzí posledních 14 dní, mě taky bolí břicho. Upřímně, mě bolí břicho i teď.
A posledních 14 dní mě taky bolí břicho, byla jsem na gyně, tam nic nezjistili, prý asi od střev, taky jsem nasadila zdravou stravu a probiotika, ale že by byl nějaký rozdíl, to fakt ne. To budu muset řešit. Mám úplnou fobii z nemocnic a doktorů, tak ať je líp, to máme obě dvě, já mám taky fobii. Úplně z každé ordinace, z každé nemocnice, prostě ze všeho. A co se týče těch probiotik, to mi člověče nenapadlo, to mi možná pomohlo. A teďka piju čaj na žaludek a střeva. Další videjko, speciál ke 4letému výročí na YouTube. Tady máme 3 komenty. První od Lucinko Lu, nohou to je něco na odlehčení, super. Já jsem ráda, že video pobavilo. Další od Dominika, já to nebudu číst upřímení. Super video, pobavilo. Video o kojení bylo asi na hodně dlouho. No, video o kojení to nebylo, ale to taky je v plánu. Další videjko, týdenní vlog 20 a tady teda je jeden koment od Zuzky Maňákový. Úplně ti chápu, mě loni trhali 15 zubů a na čtvrté po třech či čtyřech zubech a to první sezení byla pro mě hrůza. Pokaždé strach, jak říkám, není nic horšího než trhání zubů, do toho mu to také nešlo a když vrtačkou očišťoval kost, to bylo taky lafutka. No jo, návštěvu po 15 letech není se čemu divit, hlavně, že si to zvládla. No, když si vzpomenu, že jsem málem skončila na zubní chirurgii, tak to byla fakt pecka. Jediný videjko, který teda přeskočím, tak to bude šnekaření 1, protože to si myslím, že to pro vás nebude jako nic záživného. Ale tady je další vlog týdenní 21. Tady jsou teda 4 komentáře. První od Barbory Kučerové. Zdraví, mě by zajímalo, co se stalo s tím šnečkem, děkuji. Jo, to se myslím, že odpovídala, že on naklal takhle ty vajíčka, tak byl unavený. Další koment je tady od Moniky Jurikovy. Ahoj Marci, videa jsou v pohodě, mě se líbí a těším se na každé video. Kluci už ti přilízají z postýlky do postýlky doma, jsou to šikulky. No, Pavlík se nám teď nějak asi zabrzdil a nějak se mu do toho nechce. Vůbec ani nesnaží tu postýlku přelíst. Respektive ten její bok. Oprava, budu přeskakovat ty videa za šnekama, protože to si myslím, že pro mé běžné sledovatele to není vůbec nějak záživný. Takže jdeme rovnou na týdenní vlog číslo 22. Kde jsou teda 2 komenty od Jajnečka Vožníkova. Doufám, že to čtu správně. Každopádně pěkný vlog, už jsem se těšila. Další od Moniky Jurikový, paráda, další vlog, fakt mě tvé vlogy baví. Teď si jdu hrát na opravářku, baví mě něco si opravovat. Jo, to mě taky baví, kdybych měla co. Mě spíš baví jako vymýšlet a prostě tvořit, no. Tady někdo hrál slovní hrátky. Pod videjkem testování přírodní dekorativní kosmetiky v farmasi. Máš slaný cukr, máš slanou sůl a tak dále. Snad první. Já bych si troufla říct normální komentář od Jany Dolejšovy. Úplně na paní sluší vám to. Možná pěkný. A možná taky první a poslední. V následujících minutách se dozvíte proč. Další koment od Moniky Jurikový, Marci si krásně namalovaná, děkuju. To jsem ani nevěděla, jestli se mi to povede, to jsem se poprvé líčila na kameru a mám pocit, že jo. A i naposled. Týdenní vlog 23. Marcelko, toto video se ti moc povedlo, je to hezký. Tady to nebudu číst to jméno, to jako to bych asi úplně zkomodila. A tady nějaká Ivana Dobijášová, hezky ses, vlastně nějaká paní učitelka, nebo já nevím, že má jako potřebu tady někoho opravovat. Každopádně další koment od Moniky Jurikovy. Ahoj Marci, moc pěkné video, kluci jsou škulky, Honzik je dobrý kaskadér, věřím, že nebydlíš daleko od Brna, ty batušky mají kluci parádní, sluším.
Zdravím tě z Brna a těším se na další videjko. Dík. Jo. No, jo, moravský kraj to je, no. Další videjko, týdenní vlog 24. Tady teda tropy udeřily mimochodem. Oj, teď je tady teda víc, no. Každopádně je tady 5 komentářů. První od Elibuše Růžičkové. Koukal, to je oprava komentu. Jinak, když napíšete komentář, tak ho můžete upravit, když klapnete vpravo dole na ty 3 tečky. Nemusíte kvůli tomu psát další komentář. Ale abych se teda dostala k tomu komentu. Nemáte strach, že se vám tím barvením míší vlasy? Tak nemám. Kdybych ten strach měla, tak si ty vlasy nebarvím. Hlavně vím, co používám, protože třeba takový saus to používají ani kadeřníci. A jsem vlastně předtím, co jsem používala, tak mě to ty vlasy ničilo. A co jsem začala používat ten saus, který je šetrnější pro ty vlasy, tak teda aspoň pro ty moje, tak je to mnohem lepší. Každému hlavně taky sedne něco jiného, protože každý má ty vlasy jiný. Co se týče těch barevných barev, tak ty jsou naopak vyživující a ty vlasy vůbec neničí. Takže těch barevných já se vůbec nebojím. Vlastně nejhorší jsou ty odbarvovací barvy. Další koment od Lucie Vlk. Kroužky mám, můžu poslat. Já jsem potřebovala takový ty kolíky, nebo jak to mám říct. No. Zkrátka, my jsme to měli doma naštěstí, ale děkuju za nabídku. Další koment od Moniky Jurikovy. Ahoj Marci, parádní video, to jsi mě fakt nepotěšila. Jestli má být v neděli takové vedro zase, teď mám na bytě 27 stupňů. No, radši ani nechci podívat, kolik máme tady, ještě, že tady nemáme vlastně ani teploměr, to by asi praskl. Koukala jsem, Honzik je pěkný kaskadér, já jsem z toho vedra KO, po práci jdu rovnou do postele, těším se na další vlog, děkuju. Já jsem ti tady vlastně odpovídala, že a to bylo v minulém týdnu, protože já vlastně ty vlogy natáčím zpětně, že jo, logicky, nebo vy to vidíte zpětně. Měl si ho dobře noha, každopádně tady máme další videjko, moje mateřství 8, jako těhotně, co dělat, když to nejde. To jsou teda 2 komenty a to od paní učitelky opět. Ivana Dobijašová, chyba v popisku videa. Ta chyba byla ani v názvu videa, ale každopádně díky za upozornění. Je to opravené a jdeme na další videjko, což je týdenní vlog 25. Tady máme 4 komentáře. První od Kočkomilky Vesnický. Tak to koukám, ten pokojíček prokouk. Super, sestava úžasná, změna. Díky. Já jsem jako byla hodně ráda, že jsem jim to tam takhle předělala. A v podstatě tam teďka mají více prostoru na hraní. Další koment od Kočkomilky. Tak po další pauze koukám a jupí, Marcel nespí dole, má super vlasy a ten štrůdl mňam. No, doufám, že teď mám super vlasy, každopádně děkuju. Další koment od Jany Pačovské. Jani, urazíš se, když to nebudu číst? Ne, OK, zkusíme to, jo, jdeme na to. Milá paní, jde vidět, že si nevážíte, čeho máte. Myslím, kdybyste se dostala do stejné situace, budete ráda za to, co vůbec vlastně máte. A ještě budete prosit lidi, zdali by vám nepomohli. Jak si myslíte, že to bylo před 200 lety? Ti bydleli v jedné světničce, tam měli kamna, na kterých vařili naproti postel, vedle postel kolébku, uprostřed stůl a na zdech nějaké sušené bylinky, cibule a pověšené šufánky, pánve a další věci. Když bylo více dětí, někteří spali na peci. Ti, co neměli to štěstí, museli spát na zemi a vůbec jim to nevadilo. Byli šťastní, že se mají rádi, že se mají, že jsou zdraví a ještě dávali ostatním lidem do života rady. I když sami měli málo, děti měli max jednu hračku či dvě na hraní, někdy ani to ne. Dělali si takový panáky ze slámy nebo panenky. Nebo si vyřezávali kluci autíčka. To jenom tak jako doplním. Jinak běhali bosky po venku a nic jim nechybilo. Tak se dřív žilo,
rodná prostě neměla, nebo to je asi měla být rodina, prostě neměla, co měla dělat. Byli vůbec rádi, že můžou někde být s dětma. Vy tady odsuzujete paní, která si taky nemůže vyskakovat hlavně s místem, co má je, jako dělat, a když to mají za rok předělávat, taky by se mi s tím moc nic nechtělo dělat. Dokonce to pochopila ani moje ségra. To je jako když vám dítě pomaluje celou zeď a vy to přetřete a ono to stejně udělá znovu a znovu. Prostě to už pak neuděláte, je to zbytečné. A počkáte, až povyroste a přestane to dělat úplně. Paní se o své děti stará vzorně, jsou čisté, to je hlavní, mají co jíst, a to je taky hlavní, mají střechu nad hlavou, a to je taky hlavní, mají vše, co potřebují, kupují jim vše, hračky, oblečení, jídla mají, bohužel, jídla mají, haba děj, jen vy jste bohužel nechápala, nechápavá, tak. Nechápavá a nedokážete to brát tak, jak to je. A když se vám to nelíbí, co na to koukáte? No, to je pravda, no. Proč na mě někteří koukají, když se mi to nelíbí? Asi mají nudný životy. A co to komentujete, to si radši zanadávejte u sebe doma a nepište to paní. Jí to nezajímá, žije tak, jak to nejlíp umí. Je normální člověk a nikdy by určitě sama nikomu nic škaredého nekomentovala. Jako vy ostatní, co máte nosánky nahoru. Já jim moc děkuju za vyčerpávající komentář. A plně s tebou souhlasím. A nejenom já, ale je tady nějaká Nikola Hercegová. Souhlasím s vámi. A já prostě nemám slov, jako moc děkuju. Týdenní vlog 25, první tady od Sparcak. Pěkné video, Marci, kluci jsou šikovní, i ty, jak to s nimi zvládáš. Díky, další od Moniky Juríkový. Oj Marci, moc pěkné video, super, Honzik strčil do bazénku aspoň ručičky, paráda. Byly doby, co se na ten bazének pomalá ani nepodíval. A další od Roman Lejty. Jo. To ale bohužel nevím, na co to je reakce. Další videjko je to rychlé vyjádření. A já s dovolením přečtu jako první komentář od člověka, který mě ani nesleduje. A pochybuju, že si tohleto videjko pustí. Ale kdyby náhodou, tak chci taky na něho reagovat. Milá dámo, nevím, jak jste na mě vyskočila, ale YouTube algoritmus mi vás nějakým způsobem pustil. Tak ten algoritmus předhazuje vlastně videa pro ty, co to nevíte, podle toho, jakou mají sledovanost, podle toho, jaké mají lajky, kolik mají komentářů a tak dále a tak dále. A takže takhle nějak na vysvětlenou. Z videa jsem pochopil, že se lidi hrabou ve vašem soukromí a radí vám. No, já bych řekla, že se i lidi úplně hrabou v tom, co bych měla nebo neměla dělat, ale to je jedno. Když nechcete, aby se do vás někdo montoval, netočte na toto téma videa. Jestli se ve svých videích svému soukromí nevěnujete, což asi nebude úplně pravda, čistě podle nadpisu vašich videí, tak lidi, co se hrabou ve vašich osobních účtech na sítích a vytahují z nich informace, které vám předhazují v komentářích, prostě blokujte. Jo. Ale jako já si svým způsobem určitý soukromí chráním, jako neříkám všecko. A co se týče ostatních sociálních sítích, jako je třeba Instagram nebo Facebook, tak já tam poslední dobou ani nejsem moc aktivní právě. A nebyla jsem ani před tímhle tím videem. Natočit uplakaný video, kde nejvíc zmiňuji konkrétní případy, je to nejslabší, co může tvůrce udělat. Já s touhletou větou úplně souhlasím a bylo to poprvé a naposled. To vám určitě můžu teďka odpřisáhnout. Přemýšlejte, co na sítě dáváte a nebudou se vám stávat tyhle věci. Pardon.
Tohle není vaše kamarádka nebo dokonce nějaké psychoterapeut, internet je místo lidí různých názorových, věkových vzdělaností a dalších skupin na internetu jsou různí lidi a vaším úkolem je nedat jim možnost na vás cokoliv vytáhnout. Nedávejte sem nic, co byste si nebyla ochotná napsat na čelo a celý den s tím chodit po ulici. Opět musím prostě souhlasit, je vidět, že pán má to v hlavě velice srovnaný a že mu to hodně myslí. Jdeme dál, první videjko od Janka Stanicková, nevím. Vypněte komentáře a budete mít klid, lidi dokážou být zlí. Tak já jsem na druhou stranu jako ráda, že ty komentáře mi sem tam někdo napíše. A aspoň podle toho, jak se někdo předvede pod mým videem v komentářích, tak já můžu poznat, jestli ty dotyčné je prostě rád na mě kouká nebo ne. Já si myslím, že kdybych právě nedala lidem možnost komentovat moje videa, tak bych se ani nikdy nedozvěděla, že tamten je špatný a tamten je dobrý a tím pádem bych na hodně z vás ani nepřišla, protože já jsem se jakoby s pár z vás jakoby takhle spíše spojila díky komentářům. Takže nevím, no. Jakože už by asi stačilo a dost a vypnu komentáře. Nevím. Další koment od Spartak. Vidí, co to máte za přezdívky. Marci, buď sama sebou a svá, přesně jako dosud. Děkuju. Další koment od Stefink a Marková. Lidi jsou zlí, hnusný, rejbousy, super a jsi super máma, žena, buď taková, jaká jsi a dělej to, co tě baví. Děkuju, nebudu přestávat. Další koment od Moniky Jurikový. Upřímně, já bych to berko být nemohla, už kvůli tomu, jak si lidi dokážou být. Mě by to nebavilo takové věci řešit pořád. Mně se tvé vlogy moc líbí, drž se. Tak mě to taky nebavilo, tak já řeším furt dokola. Ale já už to ani, kdyby něco přišlo, tak už to ani řešit právě nebudu. Další koment od Jana Hromádková. Sama jsem maminka 17-měsíčních dvojčátek, tak vím, co to obnáší, peče o ně a moc ti fandím v tom, co děláš a hlavně, že si na nic nehraješ a ukazuješ každodenní realitu. Děkuju. Hlavně nekončí v tvorbě, hajzlové za to nestojí. Díky. Myslím, že jsi příkladem pro mnoho maminek rejpalové a budíš kničemové tu budou vždy, ale i vždy tu budou lidičky, co ti rádi sledují. Já moc děkuji za tenhle komentář. Další koment od Zuzanky Maňákovi. Marci, vždycky jsem tě obdivovala, obdivuji, jsi statečná a svá a to se mi líbí. Mně se líbí, že ty jsi super ženská. Další od Dana Stankovičova. Jsi super mamina, děkuju. A opět tady od Roman Lejty. Jo. Asi to je na otázku, jestli to nebo to chápete, tak jo, to jsou ráda, že to chápeš. Akorát teda nevím, jestli seš ženská nebo chlap. Další videjko, týdenní vlog 27, tady jsem si teda musela v oznámení vyskrinovat ty komentáře, protože ráda bych tady všechny přečetla. A první koment od Moniky Jurikový. Super vlog, těším se na další, dětem posílám pohlazení, děkuju. Další je tady od Jany Hromádkový. Ahoj, prosím tě, můžu se tě zeptat, kdy ti začal chodit Pavlík? Přiznám se, že mi občas asi nějaké video uniklo, nebo jsem to prostě přehlídla, ale můj Kubíček měl dost komplikovaný vstup do života a do téměř 6 měsíců jeho věku to stálo za prd. Ale je to bojovník a vše dohání, tak už čekám jen na ty první krůčky. Já si myslím, že to bylo nějak na přelomu 13. 14. měsíce, ale nejsem si to projistá, ale já si myslím, že každý dítě je individuální a já bych to nelámala přes koleno, prostě až ti začne chodit, tak ti začne chodit a určitě to bude co nevidět.
Další koment od Sary Petrusový, moc pěkný video, Honzik a Pavlík jsou pěkní kluci. Kolik je Marečkovi? Marečkovi je 9. Další koment je tedy od PPSKLNR. Čau, dobré video, dávám like, díky. Taky jsem znovu začal natáčet, určitě se podívej, budu moc rád. Jo, podívám, jestli si teda na to vzpomenu. A poslední koment je tady od, tě musím najít rychle, od Vejky NN. Marcelko, sleduju tě chvilku, tvoje videa mě hodně bavila. Ukazuješ realitu, na nic si nehraješ, ale poslední dobou jsou ty videa hodně negativní, což mě mrzí. Jsi naštvaná a hodně to tvá videa ovlivňuju. Doufám, že už je to teďka lepší, protože to, co se kolem mě dělo, nebylo moc jakože příjemný. A bohužel to i ty videa ovlivnilo předtím, tak snad už je to trošku lepší teďka. Jdeme dál. Je tady týdenní vlog 28. První koment od Jany Tolešovi. Já jsem chtěla být hodná, ale budu zlá. Jsem na tom videu, bude poslední reakce na vás. A už vás dál odmítám řešit. Takže já ty vaše komentáře už tady nebudu ani číst, protože mi to za to nestojí. Každopádně tady jsem vám v odpovědích psala, že se dozvíte, proč se tak čertím. To z toho důvodu, že vám se furt něco nelíbí, vy pořád něco kritizujete a pořád máte s ničím nějaký problém. Pak je tady koment od Jaroslava Hamutová. Videa super, pokračuj. Děkuju. A jdeme na poslední videjko a to je týdenní vlog 29. Vy teda nevážu na to, co psala Jana. Ale je tady teda koment od Libuše Růžičkové. Ona paní asi nemyslela strkání předmětu do zásuvky, ale aby děti netahali za ten kabel. Nikdy nevíte, co se může stát. Tak s tím souhlasím, že nikdy nevíte, co se může stát, ale oni v podstatě nemají důvod k těm kabelům chodit. A když už se náhodou stane, tak odvedu jich pozornost, prostě odtáhnu tam pryč. A máme tam hračky, hrajeme si s hračkama, nebo jsou na dvoře a v podstatě jako nemajou ani možnost se k těm kabelům. Jako majou možnost, jako takhle, ale nemají prostě důvod. Nechcou, neláká je to, na co, teď tam mají kupu hraček, jo. Takže prostě... No. Já si myslím, že kdyby paní myslela kabel, tak napíše kabel. Jenomže ona napsala zásuvka. Popřímně má teda paní napsat to, co si myslí, a nenapsat něco jiného. Jo, že si myslím A a napíšu B. No. A nebo vy vidíte paní do hlavy. A mám tady ještě vzkaz pro paní Dolešovou. Upřímně nechápu, proč vy máte pořád potřebu se tady takhle veřejně ponižovat. Už jste nám všem předvedla a krásně se tady prezentujete v těch komentářích. Jestli se chcete zviditelnit, tak si založte svůj YouTube kanál, já vám tam ráda hodím odběr. Ale dovolte, abych vám připomněla, že tohleto je můj YouTube kanál a když budu chtít, tak vy nebudete jeho součástí. Protože kdybyste byla tak chytrá, jak vy se tady prezentujete v těch komentářích, tak vám vůbec nestojím za to, abyste se koukala na moje videa, komentovala je, vůbec nad nima ztrácela čas. A Janka Straničková to vystihla úplně přesně. No ani se nedivím, vy jen kritizujete. Další koment od Zuzky Maňákový. Každá rodina, paní asi Marci, bydlíme všude. Podle toho, jak se tady v těch komentářích předvádí, tak si myslí, že sežrala svět. A pokud se ozve teďka do komentáře, tak to bude akorát důkaz toho, že jsem měla celou dobu pravdu.
protože potrefená husa se ozve vždycky. Další koment je tady od M. Moniky Juríkový. Zdravím, Marci, jste šikulky. Všimla jsem si, že máte doma zdravotní polštáře. Taky mám doma jeden, jak se vám na nich spí. Já si zvykám malování, to je akce. Máte to moc pěkné, příkrásné sny v nové posteli. No, tak upřímně... No, co dělat, abych se na ně zvykla? Jinak děkuju, Moni, a doufám, že omluvíte bojové podmínky. Jdeme na poslední komentář, který tam přibyl teďka před hodinou od Kočkomilky Vesnicky. Červenci uklízíš po Vánocích. Jaký význam má tvůj komentář? Máš na mysli tohle? Protože jediná vánoční věc, kterou jsem tady uklízela, tak je ten adventní kalendář, ale ten jsem jenom dočasně odklidila na půdu, stejně tak jako ostatní věci. A teď se snaká na nosí zpátky. Už to bude! Takže já jsem nic neuklízela po Vánocích, já jsem jenom vyklízela. Ten adventní kalendář tady bude do dalších Vánoc, protože se nám tady líbí. Je to pěkná dekorace. A možná si nepochopila, že my jsme tady malovali, měli koberec, kupovali si novou postel, takže z toho důvodu se muselo všechno vyklidit. No to nevadí. To zase třeba. Je druhý den, nastříhám tohle video a pod týdenním vlogem 29 přibyl další komentář od Kočkomilky Vesnicky, na který nejde nereagovat. Ten koberec se mi nelíbí vůbec. Já se obávám, holčičku, že to se líbit nemusí. Důležitý je, že se líbí nám. Máte to tam tmavý, měli jste vybrat světlejší nebo barevný a klukům do pokoje taky. Takže naposled, kočko, naposled. Ten koberec, co mají kluci dole, je nový. Takže to tam opravdu měnit nebudeme. A můžeš mě říct, co je tady jako tmavý? Když máme světlou zeď, světlej nábytek, bílou postel, světlou komodu, světlej stůl, světlej závěs. Takže teď si mohla vidět, že ten koberec není vůbec tmavý a že naopak světlej. Ta místnost je světlá a ten šedobežový koberec se sem naopak krásně hodí. Nevím, proč bychom semka měli dávat barevný, který by se tady úplně byl s ostatníma barevnýma prvkama, jako je třeba tohle, pak tady budou knihovny zpátky, kde budou knížky a spoustu dalších barevných prvků, doplňky, dekorace a tak dále a tak dále. Takže tady je vidět, že buď holka nemáš absolutně žádný vkus, nebo nevíš, co se k čemu hodí. A já si myslím, že každý máme vlastní vkus. Takže buďte hodná a neráď v podstatě cizímu člověku podle vlastního vkusu. Protože každý mu se líbí něco jiného. Víš? Každopádně to bude pro tohleto video všecko. Já vám děkuji, že jste se dokoukali. Budu se na vás těšit zase u dalšího. Mějte se zatím krásně a čaute!